Ahoj, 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 já se roučuji Divo a dneska ukážu můj Parachute.cz a je to balíček módu, můžete si tady podívat Optifine, Folder, Fortune Uploader, Minecraft Watch, Code Chicken Core, Moteo Items, Harken, Shady, Race Minimap, Backpack, Craftable Stoners, Inventory Tweaks, Special Armor a The Twilight Forest. Tak. Založíme si nový svět, který se bude jmenovat LP Parachute Boxcat. Srandovně. Cheat vypneme a dáme si normální, si dáme pro. Bonus často zapne. Tak. A jdeme na to. Dneska bych si chtěl postavit barák a no, barák. Tak, spomněli jsme si někde tady. Tak, já si trošku jenom přenastavím. O, tak. A easy. Tak. No to kousek od nás by, jo, tady je kousek vesnice. A v té vesnici by měly být diamanty. Ten síť jsem nikdy nenašel, ten jsem jednou tak vyzkoušel, jak jsem potřeboval. Nevím, jestli tam jsou diamanty, ale měla by to mít ironová česta, ale nevím, jestli to není jenom třeba na svět. Ještě jestli to není náhodné, co prodáváš, no. Tohle upám, jo, dobrý. OK, jo, to ironová česta, wow. No tak to je ještě lepší, protože jsem ani nevěděl. Věděl jsem jenom, že je to vesnice. Je tak všechno. OK, dobře, ale že to bude skoro celé kompletní iron burning, jsem fakt netušil. Tak jo, jdeme natěžit strom. A hlavně, já bych si chtěl na tomto let's play zaměřit na mod Twilight Forest. Je to docela dobrý mod, já jsem viděl nějaké ukázky a vypadá to fakt dobře. Tak, uvidíme. Možná si trošku stlumím zvuky. Já moc neslyším, ale vy budete slyšet až moc nahlas. Tak. Tak, ještě něco. Slyšíme tady. Jak mám originální Minecraft účet. To je tak všechno. Tak jdeme na to. Slyšíme strom. Těžíme stráček. Tak, OK. A jdeme na to teda. To nechám zaplé. Ono to nejsou cheaty. On povím, můžete vidět, třeba toho se nedá vykraftit, ale když podívám například na... To je dobré. Takový blok, jako kdybych tam měl, jenže já to nemám. Budeme ještě nějakou krávu. Nějaký ten čtvrtek, co jsem dobil krávu. Tak. A udělám crafťák, styky rovnou. A udělám si... Já bych si mohl někdy schválně natěžit kobl. Tady třeba takhle je. No, uběhnu a hungerbar. Tak, natěžíme kobl. A ubydlíme se asi ve vesnici. Já nevím, jestli chtěli, abych bydlel. Schválně mi do komentářů napište, jak bych měl bydlet. A no, to dobře, no. Jdeme si vykraftit základní věci, takže takhle. A vykraftíme si takhle. Potom sekeru. Meč. Ten páčný mám ironový. Vezmeme. A jdeme zabít ještě nějaké krávy a potřeboval bych taky vlnu. No, tady vypůjde.
musím udělat totiž hned helmu. No to zabijím tyhle krávy. 3 kůže. 5 potřebuji. Ještě bych si chtěl podívat, co tady prodává tenhle. Jo, tenhle. To má. To máš kamaráde hodně dobře vymyšlené. Nějaké maso ještě. Až tak to vždycky vidíme vesničan. Ale já bych tu nechtěl bydlet. Jak to tak vypadá, tak vesnice je docela velká. Takže by to mohlo být Iron Golem. Ale z toho natěžím, to se bude hodit. Tak. A kde se zase zabydlím? Tak zabydlím se možná tady v tomhle baráčku, možná v kovárně. V kovárně máme tady i pece, což se hodí. Takže nedělám takhle, nedělám takhle. Ne. Dobrý já. Tak. No, vypadá to docela dobře. Tak budeme bydlet tady. Mám tu lávu, všechno. Tak. To je úplně stačí ze začátku. Tak, budeme potřebovat. Tak. Minecraft. Ale udí. Tomu si postavíme nějaký pomocník. A koukám, že mám málo. Mám málo kostek. Si vezmu ještě nějaký kostek. Tak. A stojíme. Tak. Takhle. Pojďme teda to vytěžit. Já nevím, jak budou dlouhé tyhle díly, tak kolem 15 minut asi víc ne. To je takový ten začáteční díl, kdy stavíme barák. My už samozřejmě stavět nemusíme. Ale tak. Znáte to, ne? Jo, super. Super, já si vytěžím ještě. Jo, vytěžím asi. Krávy se netěží, ale krávy se zabíjejí. Natěžím si krávy. Jo. Hlavně kvůli masu. Já si tady schválně udělám to. Cečko? Ne. Vesnice. Kdy umřel, tak vím, kde jsem. Vím, kde bydlím. Vesnice. Chtělo by to i nějaké ovce, takže uvidím. Když tak budeme venku zabíjet spidery. Byl nám hunger. Nevadí, zatím. To nevadí. Tak, asi. Wow, dobře já. Hop. Wow. Tak nějak. Máme skinka. Udělám checkpoint a jenom si vytěžím to ukryt. Jasně. No. OK. Vytěžíme ještě houbičky, nebo nazbíráme houbičky, nebo počkejte si tomu, jak chcete. A vezmeme no, červené se taky budou hodit, a ty budou hodit tak. A můžeme zkusit natěžit nějaký písek. Tak. Píseček, ten se bude hodit. A já půjdu na vesnici, to mám stopu. Budeme tak. Jinak, když jsme nemohli se to přidal hlavně kvůli těm checkpointům, ani jinak to, když do Twilight Forestu se to taky bude hodit.
do domu teda. Jdu si opět maso. Vesnice. Je tady. A do kterého baráčku půjdeme, tak to teď nevím, ale určitě se tady